traveling through this world alone. Elektrárna je zrovna v přestavbě. A ten uhelný důl vydrží ještě asi 40 let. Jo, je to tak. I'm going home to see my mother. I'm going home, no more to roam. I am just going over Jordan. I am just going over home. Teď se nacházíme v tepelné elektrárně. Zatím jsme procestovali 3 patra a jeden ukázkovou síň, kde jsme koukali na 3D video. Bylo to velmi dobré a zajímavé. Je to tu velice inspirativní a velice ponaučné. Je tu mnoho obrázků a textů. Where weary eyes no more will weep. I'm going home to see my father. I'm going home no more to roam. I am just going over Jordan. Navštívili elektrárnu, kde jsme navštívili kino, že jo, ano, 3D. Mají zde turbínu, potom kotel a potom dalších mnoho částí hodně. This form shall rest beneath the sod. I'll drop the cross of self-denial. Takže právě vystupem nahoru Milešovku, kde za chvíli budeme, doufám. A tam nahoře je lanovka, která nejezdí. A nahoře myslíme teroristická stanice. I'm going home, no more to roam. I am just going home. Dobrý den, pane učiteli, vítejte na Milešovce, kam jste nás poslal. Já jsem úplně vyždímaná. Tady máte to kruhový, co jste chtěl natočit, je tu krásně, fouká tu vítr.